Slavnostní videomapping máme v historii České Lípy poprvé a bude zachycovat historický průřez událostí v České Lípě. A máme to v rámci oslav 680. výročí první zmínky o České Lípě. Dámy a pánové, slavnostní videomapping, respektive jeho premiéra, právě začíná. Užijte si to. Mnoho staletí zpět, abych vám ukázal minulost, které jsem byl svědkem. Přeneseme se zpět do 13. století. Do dob, kdy na tomto místě stávala ještě malá hrnčířská osada u hradu Lipí. Zřejmě nejbohatším a nejmocnějším pánem z rodu Ronovců byl Jindřich z Lipé, který se dokonce stal za vlády Jana Lucemburského prvním mužem království a byl pověřen správou země v době nepřítomnosti krále. První výslovný doklad o existenci města pochází již z roku 1337. Avšak nejstarší dochovaná městská listina pochází z roku 1381. Hynek Berka z Dubé nyní uděluje městu Česká Lípa privilegium na právo žitavské. Z roku 1388 poté pochází nejstarší doklad velké městské pečeti. Česká Lípa patřila až do novověku k největším podanským městům v Čechách a již od 14. století měla přiděleny výsady, kterými byla obdařena jen města královská. Při získávání a rozšiřování městských práv a výsad těžilo město z významného postavení své vrchnosti, nejprve pánů z Lipé a posléze Berků z Dubé a z Lipé. Českých stavů získal českolipské skonfiskované panství Albrecht z Valdštejna, který byl velkým vojevůdcem a politikem. Jeho nedlouhá vláda přinesla městu založení augustiniánského kláštera s latinskou školou a první českolipskou tiskárnu. Poloha města na významné obchodní stezce urychlovala rozvoj města. Nejvýznamnější bylo zdejší hrnčířství, které bylo od 13. do 18. století vyhlášené po celé zemi i za jejími hranicemi. V 18. století ještě Česká Lípa patřila mezi nejlidnatější česká města a jako jedno z prvních měst v Čechách se otevřela manufakturnímu podnikání. Manufaktury významně měnily vzhled města i strukturu obyvatelstva, což názorně zachycují veduty města. V 19. století byla Česká Lípa významným výrobcem textilu. Českolipské látky se tiskly v takzvaných kartunkách, tedy manufakturách na potiskování textilu. Byly bohatě zdobeny složitým barevným potiskem. O jejich oblibě a množství svědčí i přívlastek města. V době největší slávy textilu se město nazývalo Českým Manchesterem.
dary, které město potkali v roce 1787 a zvláště pak v roce 1820, kdy během necelých 4 hodin lehlo popelem více než 500 domů a 6 manufaktur, zničili také větší část historické zástavby, mezi nimi i nejvýznamnější českolipský kostel svatého Petra a Pavla. Ničivý požár zanechal ve městě značné škody, ale Česká Lípa byla vždy spjata s vodou v podobě řeky Ploučnice, která zde dala vzniknout takzvaným českolipským Benátkám. Ty se nacházely až do počátku 20. století v dolní části města mezi centrem a Hrnčířskou čtvrtí. Socialismus výrazně ovlivnil tvář České Lípy. V roce 1956 byl odstřelen vodní hrad Lipí. Česká Lípa to není jen dlouhá a významná historie, ale i pestrá současnost. Šedivý panelový prstenec lemující město od 70. let se dnes postupně mění v barevnou mozaiku domů, zeleně, škol a hřišť. Atmosféra života ve městě se mění tak, aby se naše bohatá minulost potkávala s příjemnou přítomností a aby obyvatelé města byli pyšní na minulost i současnost České Lípy. Dámy a pánové, dovolte mi, abych ještě za sebe, za město Česká Lípa vám poděkoval za účast. Přeji vám krásný zbytek adventu, požehnané svátky vánoční a vše nejlepší v novém roce 2018. Mějte krásný večer a budu se těšit zase někdy na viděnou a naslyšenou.